Dámy a pánové, dobrý den. My vám děkujeme za váš zájem. Předsednictvo TOP 09 se dnes mimo jiné zabývalo také otázkou evropského energetického trhu, energetické bezpečnosti České republiky a nemohl nepadnout názor na avizovanou možnost změny dlouhodobě stabilní dividendové politiky, kterou měl stát, nebo stále má stát, vůči akciové společnosti ČEZ. Zdá se, že někteří členové vlády pozapomínají na to, že stát vlastní akciovou společnost ČEZ ne proto, že to je, ne primárně proto, že to je mlýnek na peníze, ale primárně proto, že jejím vlastnictvím garantuje s energetickou bezpečnost státu. Vysoká dividenda je samozřejmě klíčová informace pro finančního investora. Stát ale nehraje v ČEZu roli finančního investora. Stát je majoritní vlastník, který tuto společnost, vlastnictvím této společnosti, si zajišťuje svoji energetickou bezpečnost. V tom je velmi zásadní rozdíl. Na základě analýz, které jsme z otevřených zdrojů učinili, o kterých vás bude informovat František Laudát, pak předsednictvo TOP 09 přijalo následující usnesení. Soukromé finanční zájmy nesmí mít přednost před energetickou bezpečností státu. TOP 09 naléhavě žádá předsedu vlády, aby na vládní úrovni podrobil důkladné analýze dopady možných změn dividendové politiky ČEZ akciové společnosti na stabilitu této akciové společnosti, její rating a energetickou bezpečnost státu. Výplata celého zisku ve formě dividendy jistě potěší minoritní akcionáře, neboť získají o 5 miliard více, než mohli doufat. Stát jako majoritní vlastník, odpovědný za energetickou bezpečnost, však v takovém případě ponechá svůj strategický podnik bez vlastních investičních prostředků na rozvoj a udržení konkurenceschopnosti. Tímto krokem navíc ČEZ přinutí zvýšit své zadlužení na vynucené ekologické investice a ohrozí tak jeho stabilitu i kredit na finančních trzích. TOP 09 je přesvědčena, že takový krok je hazardem s energetickou bezpečností státu, je v rozporu s politikou řádného hospodáře a je motivován soukromým, nikoliv veřejným zájmem. Děkuji a poprosím o slovo pana Vyšlova. Takže dámy a pánové, dobré poledne. My jsme tentokrát pro vás připravili jako přílohu technická data, která potvrzují nebo dokládají to, co tady jste slyšeli jako politické usnesení. Jednak v tom materiálu máte stručně jenom v bodech shrnuto, co se děje v Evropě s velkými energetickými společnostmi, že řada z nich ztrácí rating, má horší hospodářské výsledky, řada má negativní výhled do budoucna i přes velice vysoký rating. To je způsobeno několika faktory, jednak nástupem obnovitelných zdrojů, za další tím, že politici v řadě zemí se domnívají, že energetické firmy jsou nekonečným zdrojem jejich pokusů. Mění se nepříjemně v jejich neprospěch legislativa. Za další tyto firmy jsou zatěžovány požadavky na ekologické investice. ČEZ se poměrně na rozdíl od jiných společností tomuto vyhýbal díky dlouhodobé stabilní dividendové politice. ČEZ je vlastně, jak víte, ze 70% státem a vlastně dlouhou dobu se dividendy pohybovaly z čistého zisku někde v koridoru 50-60%, ne více. V těch tabulkách máte také, jak vlastně bylo nakládáno se ziskem, to znamená, kam šly jaké investice. To, co je také problémem nejenom ČEZu, ale evropských ekonomik, evropských energetických společností, je stále větší schátrávání, potlačování investic do údržby a obnovy energetických zdrojů a rozvodných systémů. Tím, že by bylo přistoupeno ke 100% odčerpání dividendy, to znamená ke odčerpání zisku, tak jednak to má dalekosáhlé důsledky.
ČEZ si držel a drží rating A- s výhledem stabilní. To by zřejmě s velkou pravděpodobností rovnající se jistotě skončilo. Za další nebude mít investice do údržby a obnovy svých zařízení. Samozřejmě tím by zcela skončila diskuze o případné dostavbě nových jaderných zdrojů. Chyběly by peníze na investice, obnovu a ekologické investice, například do tepelných elektráren. Domníváme se, že toto je obrovský hazard s firmou, která má klíčový význam pro některé zásadní prvky, takzvané kritické infrastruktury. Já jsem vyzval předsedu hospodářského výboru parlamentu na svolání mimořádné schůze k tomuto bodu. Nakonec po dohodě bude tento bod projednáván za týden příští středu od 13 hodin. Doufám a budu tam navrhovat, že hospodářský výbor se k tomuto hazardu s kritickou infrastrukturou postaví čelem a požádá také, podobně jako TOP 09 vládu, aby nepřikročovala k těmto hazardním rozhodnutím za cenu jednorázové nebo krátkodobé výhody pro státní rozpočet. Pokusil bych se jenom doplnit kolegu, to není ani tak otázka výhody pro státní rozpočet, jako pro ty minoritní akcionáře. Víte. Já jsem v minulosti byl také několikrát pod tlakem, abych změnil dividendovou politiku státu, nebo abych neprodával akcie s zpětným odkupem, ale abych udělal super dividendu, kde si vzpomíná ještě na tu operaci z roku 2008. A vždy to byl tlak ze strany minoritních akcionářů, kteří samozřejmě v tom viděli svůj zisk. Vzhledem k tomu, že já nejsem nikde úvěrově angažován v desítkách miliard, tak jsem tomu tlaku snadno nepodlehl. Tak nyní prostor pro vaše otázky. Včera řekl pro Impulse, že stát v minulých letech vůbec netušil, kde se mu kolik vyvádí peněz, tak to doslova, tak jestli to můžete okomentovat, vyjadřoval jsem v souvislosti právě s dividendami různých polostátních podniků. Tak za prvé ten soukromý zájem je zjevný. Stát vlastní 70% akcí, 30% vlastní menšinoví, tedy minoritní akcionáři jako finanční investoři. Pro ně samozřejmě každé zvýšení dividendy je nesmírně pozitivní zprávou. Ty na tom v každém případě vydělají. Stát jako strategický vlastník, jehož firma se pak bude muset zadlužit, sníží konkurenceschopnost, sníží rating a logicky bude ohrožena i energetická bezpečnost státu. Stát na tom prodělá. My tvrdíme, že prostě takovýto krok by byl ve prospěch soukromých finančních investorů, kteří jsou v ČEZu angažováni jako minoritní akcionáři, a byl by v neprospěch veřejného zájmu, zájmu státu. Proto si dovolíme říct, že soukromé zájmy nesmí mít přednost před zájmy státu. Stát samozřejmě velmi dobře ví a věděl vždycky, kolik je nerozděleného zisku v jednotlivých strategických podnicích. Nicméně stát ty strategické podniky drží proto, aby je rozvíjel. Jestliže má někdo představu, že k nim bude přistupovat tak, že připraví o všechny prostředky na udržení jejich konkurenceschopnosti, ať už ve prospěch soukromých minoritních akcionářů nebo ve prospěch aktuální vládní spotřeby, ty podniky vybrakuje, nechá je vybrakované, schudlé a pak odejde a řekne, já jsem to dobře řídil, tak bych chtěl říct, že takhle, ať si řídí vlastní firmy, ale ne státní strategické podniky. Ano, prosím, právě. Dobrý den, dále den Kralu. Tady padlo, že by tímto krokem mohla být ohrožena dostavba jaderných elektráren. Já jsem si chtěl zeptat na váš názor na tu dostavbu s ohledem na to, že klesá zisk v té energetické oblasti a vzhledem na tu krizi na Ukrajině. Jako dlouhodobě je jisté,
že se neobejdeme bez vybudování nějakého dalšího zdroje. A teď ponechme stranou odbornou diskuzi, zda to má být dobudování Temelína, nebo zda se zase to má soustředit na Dukovany. My nepochybujeme o dlouhodobé potřebě toho, aby byla posílena v České republice zdrojová kapacita. Otázka pochopitelně je současného minima informací a neschopnosti predikovat budoucnost energetického trhu v Evropě, tedy pravděpodobné cenové hladiny, tedy návratnosti investic, tedy možné angažovanosti státu. Ale o tom, že nějaký zdroj se vybudovat bude muset, o tom podle nás není pochyb. A samozřejmě, pokud tu společnost připravíte o investiční prostředky, a současně před vás vyvstane povinnost vybudovat pro energetickou bezpečnost nějaký nový zdroj, tak vám nic jiného než peníze daňového poplatníka nezbydou. Znamená, teď vyplatíte soukromé minoritní akcionáře, aby měli hezký zisk, a za 2, za 3, za 4 roky budete přesvědčovat daňového poplatníka, aby přispěl na nový energetický zdroj. Toto je způsob hospodaření, který se nám protiví a snažíme se proti němu z opozice protestovat. Já bych to možná doplnil. Jednak tedy, jak jsem říkal, pokud by se snížil rating ČEZu, tak je to i ekonomická ztráta, zdražily by se případné úvěry. Za další, skutečně evropská energetika je na velkém rozcestí, kde nikdo neví, kterým směrem se vydá. A ty změny jsou velice dramatické. Uvědomte si, že my jsme sledovali zhruba nějakých asi 10 největších evropských firm a tam docházelo k obrovskému propadu hodnoty těchto firm až kolem 15%. ČEZ díky i dividendové politice to ustál někde pod 3%. A domnívám se, že přijde doba, kdy skutečně zase bude muset být sahnuto k tomu, ke změně energetické politiky, tak aby byly staveny takzvané tvrdé zdroje, to znamená predikovatelné, definované zdroje. Možná dojde k nějakým objevům, ale s těma záležitostma se nedá hazardovat. Dokonce pokud se týká dividendové politiky, v éře, kdy bylo více diskutováno na problematika dostavby Temelína nebo dostavby Dukovanu, těch se mluví méně, tak byly zvažovány i možnosti, že by se úplně zastavila výplata dividend a právě tyto peníze by se na tu investici v co největší míře použily tak, aby ta dluhová zátěž ČEZu nebo případně veřejného rozpočtu byla co nejmenší.